Podnikatelská cesta, to si člověk nesmí uvědomovat. To by mu možná stoupla moc na sláva do hlavy. A já osobně jsem to nebrala jako podnikání. Já jsem to brala, že mě to baví, že to chci dělat a že chci těm lidem pomáhat. Bylo to náročné a ze začátku opravdu, když jsme chodili za pacientama pěšky a nosili jsme všechno v ruce, tak to bylo i fyzicky náročné, po psychické stránce ani nemluvím, protože to byl boj s úřady, boj s větrnými mlýny někdy. Ale na druhou stranu, dneska, když se podívám za sebe, tak na ty začátky opravdu ráda vzpomínám.